dalšího videa. Dneska to je za fotbalu. Za kamerou je táta, čau. Čau, kameraman je můj tačka a vlastně ten mi bude jenom nahrávat, já budu dělat různý kličky, střelbu na bránu a proč to tady okecávám, musím jít na to. Tak jo, první moje střela. Tak ukaž nějakou tu fintu, ne? Ukaž král fotbalu Messimu, jak se to hraje. Fotbalový bůh tě stvořil, aby si hrál fotbal. Já jsem nic neřekl. Bůh mě stvořil, abych hrál fotbal. Fotbalový bůh mě stvořil, abych hrál fotbal. Já jsem nic takového neřekl. Ne, já natáčím, já nemůžu to, víš, já musím hlídat, aby jsem tě natáčel, jako víš. Tak nějakou střelu? Celý táta asi, viď? Já nechci mít tatínkovi jednu věc. Nešikovnost. Tatínek je ale šikovný. Tam je naše auto. Řekni, jaký to je. Co? Řekni, jaký to je. To všichni poznají, ne? Volvo? Ale ty si ukázal poznávací značku. To nejde vidět, že ne? Ne. Ukáž. Koukni. Nejde vidět. Jo, dobrý. Tak ukaž, tady odsud, střílej. Takovouhle gólovou šanci nedáš, jo. Ukaž na hře, já ti ukážu, jak se dává gól. A to budu natáčet, hele, budu střílet a kopat. Ukaž, já jenom jednou vystřelím a dám góla, já to umím. Já jsem byl někde tam, jo. Takže teď si zkusíme další akci, tak pojďme na to. Tak já budu tady v bráně a budu ti kopat a ty budeš střílet na bránu, co říkáš? Tak jo. Málem se střelil tátu. Já ti budu nahrávat. To byl blbý nápad. Jsi chlap?
Hezky, táta. Lidi, to není jako... To jsou fakt hrozně dlouhý kaničky. Mně to trvá tak půl hodiny si to zavázat. Tak jo. Nešahej mi na nohu, tatí, prosím. Jo, tady jenom vidíte, že to je jenom takhle navíkované. Tady to je dobrý, tatí, tak počkej. Vlastně já jsem chtěl udělat tento. Nevím, jak tak to sebral. A vlastně mi se stalo to, že jsem to, ale to už neřešte. Takže teď bych sem dal nějakou střelu zase. Tak pojďme. To bylo skoro na windu. Teď levou lidi, koukejte se, jak jsem ušilej, jo? Tak zas tak křivej nejsi. Levou. No teď. Trefil ses do bránky. Nikdo by se ani netrefil. Teď jsem si sednul. Dobře. Hezky, ale. A góla, tady odsud. Zatoč to tam. Dobře, hezky. Zkus břevno. Trefit. Messi, nejlepší, Messi, Messi.
Vadí. Nahraj, teď táta. Břevno? To bylo přes. Nevadí. Ještě já ti nahraju tady odsud, ty si tam jakoby naběhneš, to je taky dobrý, ne? Jo. Tak teďka mi nahrajete i v boxu. Dobře. Tak jo lidi, teď si dáme poslední gól. Penaltu. A Hezky! jo! Yes! Jo! Doufám lidi, že jste to viděli, what? Protože tak tady to bylo fakt neskutečný. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílejte. A tady to bude série, takže čau! Tak jo lidi, a ještě si dáme jednu střelu. Teď si to držím já. Takže střela. Je tam gól, takže zatím čau.